A tým první FK Příbram je právě na soustředění v rakouském Kaprnu, kam jsme se za nima vydali. A navštívili jsme hned druhé přípravné utkání proti rumunskému celku FC Botoşani. Ale ještě před informacemi z dnešního zápasu si pojďme připomenout, kteří hráči aktuálně v Kaprnu jsou. Já jsem tady už druhý týden a moc se mi tu líbí, jezdím sem strašně rád a mám tady všechno to, co potřebuji. Já si myslím, ten první zápas s tím Uerdingem jsme prohráli 1-3, první poločas byl docela dobrý z naší strany, pak se to prostřídalo, dostali jsme třetí gól a nebylo to úplně ono, ale jak jsem řekl už několikrát, já úplně ty výsledky z celé přípravy neberu do ví, jak nedávám tomu takovou váhu, když radši vyhrávám. Ale mě spíš zajímá, jestli hráči pracují, jestli běhají, jestli tomu něco dávají. Dneska si myslím zrovna, že třeba hrajeme s tím těma Botoşani z Rumunska velmi dobře. Byť hraje ta sestava, která budu říkat taková hodně náhradníků, ale třeba to vypadá dobře. Kádr je takřka kompletní, že jo. Samozřejmě vždycky něco čekáme. Nečekáme, jestli se nám ještě něco třeba povede nebo nepovede, ale není to dogma, takhle co jsme tady, tak jsme spokojení a uvidíme. Soustředění hodnotím kladně, jsme tu všichni spokojeni, podmínky, všecko je na výborné úrovni, máme výbornou péči na hotelu pana Košťála, San Florian, tréninky dvakrát denně na kvalitní trávě a máme všechno, co potřebujeme, je to výborné. První přípravný zápas se nám moc nevydařil, dali jsme si v zásadě dva góly sami a jeden po naší vlastní chybě, takže toho nehodnotím dobře, nicméně dneska jsme v polovině druhého přípravného utkání a myslím si, že hra se výrazně zlepšila a doufám, že na konci, respektive v průběhu soustředění dalším, se to bude jenom zvedat. Druhé rakouské přípravné utkání proti FC Botoşani se odehrálo zhruba 50 km od hotelu v městečku St. Urlich am Pillersee. Poprvé za první FK Příbram nastoupil v přípravě Jan Rezek, který se k týmu připojil v úterý a základní sestava tedy vypadala takto. Příbram hrála proti FC Botoşani 2-0 a vyhrála tak vůbec první zápas v přípravě. Branky vstřelili Petr Grajciár a Jan Matoušek. Dnes první vítězné utkání v přípravě, jak by si ho zhodnotil? Tak podařilo se nám poprvé v přípravě vyhrát. Myslím si, že to byl zatím nejlepší výkon v přípravě, jelikož si myslím, že to byl i nejslabší soupeř zatím. To by se ovšem osobně docela daří, dával si goly jak v minulém zápase, tak i teď. Cítíš se dobře ve formě? Tak na soustředění jsem se konečně chytil. V těch vlastně přátelácích v Česku se mi moc nedařilo, ale vlastně proti Německu se mi povedlo poprvé dát gól a snad to bude pokračovat i v lize.